Tak já začnu. Jo? V dnešní televizní nebudou o to. Střediska hostící mistrovství světa v biatlonu. Tak jo, tak já začínám. Pokluka, Nový Město, Hochfilzen, Kontiolahti, Oslo, Rupolding možná taky, Oberhof, jaký jsou střediska ještě, Anterselva, To je konec. Tři diska žádný. No, ale dobrý. Neřekla jsem mě jedno ruský. No, a ono bez tak už bylo, myslím si toho všech. Takže to je v pohodě. Takže já teď jo. Tak jo, přebrali. Biatlonisté nebo biatlonistky z Finska? Kajsa Mäkeräinen. Pro Sepala. To já vím, Maria Dr. Lukánem. Platí i když bychom řekli Šimona. Zrovna z Finska teda. No tak jo, tak další otázka zní. Vyjmenuj biatlonisté jezdící na lyžařské značce Fischer. Johannes B., Tarjei B., Česika Jislova, Markéta Davidová, Kuba Čtvrtecký, Quentin, firma je, koho tam ještě máme? Nikoho. No, aj. Krátký seznam. Tak jo, takže teďka já. Mm-hmm. Mistři světa, Formule 1. Lewis Hamilton. Max Verstappen. Já nemůžu opravovat. Ten. Fernando Alonso. Ten. Sebastian Vettel. Kimi Räikkönen. Schumacher určitě taky. Do p***. Tak. Ne. Já vím, že to je. Jaký tohle souvisí s biatlonem? Ale vyjmenuji jednotlivé státy. USA. Mm. Tak jo. Hawaii, New York, Montana, Texas, Florida, Kalifornie, Utah. Tři země, pět snad. Minnesota. Ještě něco. Jo, tak už nic. Ještě jsem chtěla říct něco. Jo. Ještě bych nějaký zvládla. Biatlonisté jezdící na lyžích značky Salomon. Jsem to já. Byla to Makula, ten, Sebastian Samuelson, Elvíra Eberg, Norka. Ty vole. Já si nespomenu. Už nemusíš. Třeba je hrozně špatná se. Jsem se chystala na to, že tam budou velikost terče. Vzdálenost odpolední terčů. To byla taková sranda. No, je to dobrý. Další otázka zní. Jess, vyjmenuji švýcarské biatlonisty. Tak jo. Gasparin Celina, Gasparin Elisa, Gasparin Aita. To se počítá za jednou. Joša. Potom Serafín a potom Benjamin Weger a Lena Hecky. To jsem stihla ještě. Lenu jsem stihla. Tak ta by měla radost. Střediské hostící i Book Up v posledních čtyřech sezónách. Všechny. To jo. Lancer Heide. Rydnauvel, Rydana Obertiliach. Ty říkáš, že Rydna už zpříjmení. Jo, no. Nový Město. Šušen, Idre. A víte, že jsem tam všude byla, co? Ostrobí. No, ještě na raz jsem si nespomněla. Na to se zapomíná. No jo. Já už mám všechno, já už mám. Já už mám. Vybráno. To bylo málo nějak. Vítězkou se stává Jess. Kdo ty Gasparin? Ty jasný, jsi služebně starší. Babi, ostrobí, kdybych prohrála, no, to je pravda.
Tak jo, tak příště někdy.